Tohle jsem já, Šimon Kořínek. Už odmala jsem měl jasno v tom, kým se chci jako dospělý stát. Podnikatelem. Myslím si, že mě k tomu dovedl hlavně můj táta, který sám jedním je. Před pár lety jsem v naší firmě začal vždy přes léto pracovat. Tato zkušenost mi ukázala, jak podnikání funguje a utvrdila mě v tom, co chci a budu dělat. Řekl bych o sobě, že jsem kreativní, vytrvalý a ambiciózní. K těmto vlastnostem mi dopomohl sport, který dělám prakticky celý život. Mou velkou vášní je basketbal, který jsem hrál snad ještě dřív, než jsem uměl chodit. Ten mě naučil nejen týmové práci, ale i disciplíně. Na začátku této sezóny jsem se rozhodl své zkušenosti předat mladším hráčům a zároveň je motivovat k dosažení jejich cílů. Jsem vůdčí typ a komunikace s lidmi mi nikdy nedělala problémy. V současné době studuji maturitní ročník na Libereckém gymnáziu, kde jsem získal spoustu znalostí v oblasti ekonomie, politologie a práva, z čeho se chystám i maturovat. Zároveň jsem díky častým prezentacím nazbíral rétorické dovednosti jak v českém, tak anglickém jazyce. Nikdy jsem nebyl zastáncem klasického způsobu učení a právě proto je obor inovativní podnikání přesně pro mě. Vždycky mě bavilo pracovat ve skupině lidí, která má stejné zájmy a u toho získávat i potřebnou praxi. Potom, co jsem absolvoval den s téčkem, jsem se utvrdil v přesvědčení, že tato škola, fakulta a hlavně obor je to, kam patřím, kam chci po maturitě směřovat.